Ahoj, opět se vám hlásí doktor Rozec s dalším dílem ze Ristellaris z DLC Nemesis. My jsme na cestě za porážkou krize. Snažíme se je vyhnat. Bohužel teď tam tady trošku řádí roboti, spoura robotů v Nharském vysokém království. Jonus Exterminators se tu opravdu rozšířili hodně a Nharové to nezvládají ukočírovat. Já tu mám nějaký dvě flotily, které s nima už se střetly a nebyly to střety zrovna nejjednodušší, ale co se dá dělat? Tady se nám pretorini opět trošku rozrostly, takže to budeme muset tady zastavit ten jejich protiúder a tady v té červí díře, která vede sem, máme další dvě flotily, které jsou naštěstí mobilní v tom smyslu, že se dokáží za během svého putování vesmírem opravovat sami od sebe, nepotřebují k tomu stanice, tak to tady čistíme, snažíme se to tady udržet bez přítomnosti pretorinu, vypadá to jako, že ty flotily se tu drží tak nějak jako bez, většinou se tady jako objeví se sem tam nějaká, tady je, to musíme vyčistit teďka, tady jsou tři flotily dokonce, tam se musíme dostat. Snažím se je nachytat, ale je toho hodně, co tady musím dělat teďka aktuálně, takže to, tady čistíme tohle a jedeme dál, tady se snažím zabrat všechno tohle z toho. Snažím se, chtěl by to víc konstrukčních lodí, ale aktuálně, možná se můžeme jít a pak skočit. Tady se snažíme zabrat všechno tohle a tady se snažíme zabrat všechno tohle. Tak, někde se bojuje, to je tady ta stanice. Tu smažeme. Okamžitě jděte sem. Oni skočí zpátky, ne? Myslím, že sem. Tady bojujeme zde, jakmile skočí sem. A nebo možná neskočí. Možná pojedou dál. Jo, jedou dál, mi to dál ničit, ok, tak je tam zničíme. Tak, engineering by to chtělo nějaký zde, tady máme zase někoho rychlejšího, že? Aktivnější, nějaký aktivista tady. Tahle loď bude dělat tohle, tahle loď skočí sem a začne stavět, ne. A tahle loď skočí... Nemůže skočit sem, to je jedno. Tak skočí sem a pak pojede sem to postavit, tak jsme to vychytali. Na Euximu máme novou populaci, kterou přesuneme na nějakou stanici, třeba sem. Nebudeme hledat habitability. Zbytečně, tak. Pojď rychle sem. Jo, 3, 2, 1, teď skok, máme plno energy kreditů, bohužel, jak jsme o tom, já jsem všude začal stavit něco, takže teď by měly být planety tak nějak a habitaty pořešený v rámci řekněme nějakého stavu, jakože populace a nezaměstnanosti a podobně. To by tady mělo být v pohodě, tady máme bránu, tady máme shipyardy, tak to ještě upgradeujeme, proč ne. Stavíme tu nějaký lodě, sejdeme se tady. Tak, tady máme další lodě, tady vzniká flotila, počkej, tady stavím titána, ne? Nestavím tu? No jasně, já jsem začal stavit ještě jednoho tady. No dobrý, to je jedno. To přežijeme. Jasně, kontakt, to je tady, to by tady zničí. Tak, musíme zajet okamžitě sem, tam se střetneme teda jak se základnou. Tak, s těho jejich flotilou, jasný, se dá dělat. A ty pokračuj dál a zabírej to. Ty stavíš výbordelně. Tady se staví stanice, výbordelně. Tady by to chtěl stavět trošku obranu asi. Defense grid mi tady hoď. A co bychom tam dali ještě dál? Taková klasika. Dáme tam silou přímě. Bych to viděl. Tak postavíme tohle.
Oni nám budou zdrhat totiž, no, to je nepříjemný, ale my je doženeme. Tak, co ta druhá tady naše skvadra? Tady nám někdo proklouzl zase, kam plujou? Nahoru, výborně. Se nám hodí, hej. Pojďte sem, je tady někdo z vás rychlejší 10 sublight speed? Je, tenhle, okej. Okay. To je pak potřeba opatrně trošku s nima. Zacházet s těma flotilama, aby jedna nebyla rychlejší než druhá, protože to by znamenalo větší ztráty pro tu flotilu. Tak, přesuňte se sem. No tady ho dostaneme do kouta, to je jednoduchý. Tak, tady jsme vychytali tuhle flotilu. Piu, to zničíme. Hezké, přišli jsme o něco, vypadá, že ne, ale myslím, že by bylo záhodno jim něco doplnit, ne, 190, jo, tady jsme přišli, máme nějaký ztráty za tu dobu operování, necháme je chvilku sedět, aby se opravili, podíváme se na tyhle ty dvě flotily, co nám tady se snaží tu spouru nějakým způsobem pořešit, máme tu nepřátelský flotily, zde je jedna, Jonusové, tak pojďme sem, uvidíme. Tady se dostaneme z téhle soustavy, se dostaneme kamkoliv. Mimochodem tohle je jeden z nejlepších startů, který asi můžete mít ve hře, když se objevíte v takovéhle soustavě. Bum bum a máte kolem sebe tohle, to je super start. Tak, tady máme obranu mimochodem, tady se nám teda tvoří základ. Tady už máme Titána, takže tak to spojte, tady se bojuje. Jsme zničili. A pojďte sem. Zautočte na tohle. Kam jdou? Snaží se zdrhnout. Ale to nevadí. Hej, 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 hej. A oni je zachytili v boji, dobrý. Tak, oni jsou tuší trošku než pretorini. Hlavně naše zbraňové systémy jsou aktuálně nastavený primárně na pretorinský flotily, což je docela problém, že jo? V podstatě naše zbraní systémy absolutně jako nemají nic proti štítům. Takže to by bylo dobré možná pak do budoucna napravit, ale nevím, no. Uvidíme. Kam s tebou? Ano, pokračujeme ve smlouvách, děkuji vám. Máme málo jídla, máme málo spotřebního zboží, ale tak nějak se udržujeme stále, to je v pohodě, to není špatný. Teď jsem vás, oni to nestihli, co? Ale tady je teďka už vychytáme. Vědecká loď zdrhla, nezdrhla? Ona je zase zabagovaná, ona nedokáže zdrhnout, yikes. Normální stance a zdrhni sem. Pojďte sem. Ne, ona nemůže zdrhnout, ona má no orders. Jí to prostě nefunguje. Jomg. Tak, tady vás zmasakrujeme. Hele, nám vypršely ambice. Já i to musíme nastavit zpátky všechno. Protože jsme minus flotila, to není dobrý. Takže bum bum, co jsem měl dál? Scientific, jasný. A tohle to bylo Architectural Renaissance. A další Starbase Upgrade, Platform. Ale jo, proč ne? Hele, máme tolik Unity, že to stejně ne to. Defensive War, my nejsme, či jsme, já nevím. Dobrá, necháme to takhle asi. Admirálové nám povýšili, dobrá.
Tak, to jsme dobili, ještě tohle z toho dobíte a můžeme to znovu zabírat, ach jo. Já potřebuju zabrat rozhodně tohle a vytvořit tu stanici, aby se to neopakovalo. Pak potřebujeme vytvořit stanici i zde, aby nám nechodili tudy. No. Kde jsme se objevili? Oni mi zajeli sem sami od sebe, to jsou hodní. Ježíš, to jsou hodní, že nám přijeli takhle pod ránu. A tady jsou další dvě flotily, oh, obě tam jedou. Ne, obě zdrhají už. Hehehe, si to rozmysleli. Okej, nevadí. Tady se opravujeme trošku, to je paráda. Jak jsou na tom jednotlivě ty flotily? Bum. Pancíře jsou trošku oprejskaný, obouchaný. Tady tohle stalo, to si... tahle před zničením. ISS Ashnu the Sober 3 je téměř zničena. Ta drží snad pomocí lepící pásky pouze. Dobrá, já vám bych potřeboval tyho dát nějaký posily. Můžeme to vzít skrz tohle? To víš, že to můžeme vzít skrz tohle. Hele, tyhle bitevní lodě jim tam rozdělíme. Tady máme další flotilu, ale... Tyhle bitevní lodě jim tady rozdělíme. Tak. Inbound message traffic. No, jestli migrace, proč ne? Bereme. Co se, o čem se hlasuje? Jste všichni pro. Leverage privateering. Naval capacity minus 10%. No to ne, to rozhodně nemůžeme. Ne. Byrokrat upkeep, ne. Very protection, ne. Trade value, typo, ne. Proti jsem. Já jsem proti. Imperiální jádro je proti. Zrušte to. Přestaňte o tom hlasovat. Zde to postav a pojeď sem. Tyhle dvě flotily to zničily. Pojďte sem chránit tohle. Ty pojeď sem. A počkej, já jsem dal move. Ne, base, ok. Chtěl by to ale další tu nějakou. Construction complete. Kde jsem tě postavil? Jo, tady jsem to postavil. Výborně. Tak, tady trade value asi nepotřebujeme. Shipyard další možná ne, dáme Anchorage dvakrát. Tady rozhodně dáme potom Logistics Office a Defense Grid, tak. Dobrá, a další postavena taky, je tady, ok. Tady stavte zatím dál, upgradeujte zatím stanice. Vědecký lodě nemají co na práci, to nevadí. A tady, ježiš, tady můžeme se rozšířovat. Tohle postav a potřebuji vědeckou loď nějakou. Ojojoj, tady máme vědce. Tak vezmeme tohodle. Ten mi skočí sem a zajede sem, takhle. By bylo jednodušší postavit novýho, ale to se mi nechce. Nebo možná tohodle použít asi, a tam není vědec. A přesunout, a ani se to nechce dělat teďka. Tak, tady máme tuhle flotilu novou, tu můžeme spojit. No, ona ještě není hotová, ještě to chce nějaký bitevní lodě, co nám tady chybí. Dvě plazmy a jeden od každýho. Už se naval capacity se nám blíží hranici. Dvě plazmy, disruptor arty, tak to se nám spojí hezky. Tady ty bitevní lodě už by měly být za chvilku na místě, ano, tak to spojíme. A tady ty flotily se mi nelíbí, ty musíme zničit. Co ta naše talenta flotila? Výborně, pojďte dobývat zpátky ty jejich hnusný území. Ty robotácký, to je, co tohle to je, ty robotáci, to by mohli zničit. Může zničit někdo jiný, sakra, ne? Nemusíme dělat všechno my tady. Tak. Dobrá, jedeme, stavíme, to je krásný. Jestli mi to líbí, tak by to mělo být. Tady máme co? Tady upgrade to. A výborně, to můžeme zavřít, tam je automat. Tady jedeme tohle z to. Chceme naval capacity nebo fleet limit? A nebo jídlo? Jídlo už máme dost, administrativní kapacita, to je dobrý. Asi jdeme naval.
more hit points dejme. Tak, minerálů máme max. Mm-hmm. Můžeme něco někde stavět, mimochodem. Vypadá, že ne, pojdeme to od spoda. Koukáme se na volný pracovní místa, jestli někde jsou. Jestli někde nejsou, když tam bude jedna nebo nula, tak tam něco postavíme. Vypadá, tady je nula. Vypadá zajímavě, tady bychom mohli postavit, upgradeovat ty zboží, ale to je v pohodě. Tady nám chybí jedna budova, co tady postavíme. Asi bychom tady mohli postavit ministerstvo produkce. Ale tady máme jednu, tady je to docela plný. Tady se hodí tohle, to jsou 4 mouty, kapacitu administrativní. Dobrý, tak to zatím necháme bejt. Tady je nula, tady můžeme něco postavit a tím něčím bude... Vědecký institut by tady mohl být docela i... Další stronghold by tu mohl být. Asi jo, asi další stronghold, musíme hodně jet na tu kapacitu teďka. 4, 4, 2, 7, 2... Ale nula, ale to už je, jo, tady jsme hotoví v podstatě. Dá se upgradeovat? Nedá, tady jsme hotoví. Dobrý, to by bylo tak nějak všechno zatím. A jo, hele, tebe potřebuju spíš tady. Teďka, přesuňte se sem. To samý tebe sem a pak mi skočte. Construction complete. No, to je krásný, z tohohle. Udělejte starport a ty začni stavět tady všechno tohle. Ty stavíš. Pořádně to jede všechno, minerálů máme zase maximum. Tady máme jednoho našeho juggernauta, který je zatím tady tak nějak nevyužit. Jsme opravený, hele, jsme doplněný a kde nám chybí nejvíc lodí. Můžeme to spojit všechno? Nemůžeme. Můžeme to rozdělit všechno a spojit všechno? Můžeme. Kolik tam zbyde místa? Dost místa. Když to vezmeme všechno zase, kolik tady zbyde místa? Když tohle zrušíme, tohle spojíme, to se nedá. Když to rozdělíme, spojíme, tak se dá a zbyly nám co? 2? Tak to ještě jednou rozdělíme, tak. Je to, já nevím, to popičárna se to dá dělat určitě jednodušeji, ale dělám tak, to dělám. Je tak, to je, tak je to jednodušší pro mě. Jedeme na ně. Construction complete. Oni zdrhají, aj. Tak, tohle můžeme ukončit, tohle lasování, počkej, influence to stojí, já to úplně nepotřebuji ukončovat, nutně, mě stejně asi nepřelasujou, to znamená, ono by to stálo influence a teďka budu potřebovat na znovu tady zabrání všech možných těch soustav. My zadáme úkoly dopředu, tak dobrý. Ty jsi zabral tohle, to je super, tak tady stav taky, wow, toho je neskutečné množství, tak tady máme tohle, tohle je upgradeovaný, to je, prd mi tohle tam, co tady stavíme na základ, defense rozhodně, do budoucna tohle a pak tam postavíme ty, tamto, ty kapacity. Tohle postavíme takhle. Construction complete. Tady máme novou flotilu, paráda, takže nová flotila se může jít vrhnout někam. Já jsem tady začal dělat terminál egress, vyčišťovat. Problém je, že oni tady stále mají v okolí ty L-gaty s pár flotil, který mi tam vždycky vlezou a začnou to kosit, takže tady to potřebuji teďka taky tak nějak čistit. Ale nemám na to úplně síly, no. Já musím tady nechat jednu flotilu, která tady bude hlídat ty jejich skoky. Což by mohla být teoreticky tahle nová, no. Ale ten má engineering, ten by mohl jít vraždit. Někam. No hlavně ho tady nesmíme nechat sedět. Kam s tebou?
Dobrá. Construction complete. Kam s tebou, kam s tebou? Pošlem ho ten terminál egresu. Tak. Tohle všechno zabereme. Tohle všechno je naše. Moje. Jenom moje to je. Zničíme, zabijeme, vyhodíme do vzduchu. Tak super, tady je to vyčištěno. Tohle ta část. Tady už pak víceméně jako nic moc není, že jo? Takže jedeme zpátky nahoru, sem postupně čistit. Tady tyhle ty jsou ještě tady. My tady můžeme hodit. My to teoreticky můžeme začít tady jako stavět, že jo? Teoreticky můžeme tu flotilu přesunout na tu druhou stranu, že jo? By nebylo špatný asi. Co? Ono je to odradí trošku. Počkej, já jsem udělal blbě. To děláme takhle. Ona ta flotila tady seděla hlavně taky kvůli tomu, kdyby chodili odsaď, ale tady už jako nikdo asi nepřijde, takže to je dobrý. Takže to uděláme takhle. Počkej, která to je? Já nevím, tam tato je. Myslím, že vím, ale pro jistotu to přesuneme takhle, ano, to je tahle. Takže sem, tam bude si ta moje flotila. A kolos bychom tam mohli teda, když jsem toho přesunout, aby tam zničil nějaký ty planety, protože těch je tam taky pár. Takže jump sem a jump sem, move. Tak děkuju. Mohli bychom začít s nějakou terraformací planet. To bychom mohli, tady byla planeta rozhodně, tady byla planeta, kterou jsme zničili. Barren World, můžeme terraformovat. Nemůžeme, no valid? Jak to, že to nedá, jak to, že se to nedá terraformovat? Barren Worlds se nedá terraformovat. Frozen Worlds. Co se to nedá terraformovat? No valid worlds to terraform too? Já myslím, že se to dá terraformovat. Ok, tak nic. To je zrada. Oh no. Tornáda. Construction complete. Tak, tady to vyčistíme postupně. Construction complete. Jasný, super, děkuju. Dobrá. Stanice zničený. Co ty onusové, kde to je tady? Kde máme tu flotilku? Ty flotilky zde, pojďte do boje, pojďte jim zabírat, ano, pojďte sem, tak. Tady dojedou dole, oh, to je silná flotila tady ve spod, to oni nestihnou, možná nezvládnou tomu zabránit. Mega shipyard jádro, krásný, můžeme dál pokračovat. Jestli chci teďka pokračovat v tomhle s tom. Construction complete. Tohle upgradenete. Naval logistic, jasně, scientific, recon pass, to bylo tohle, to je hezký, jak má to... Okay. Škoda, že nemůžu zrušit tohle, a to nevadí, jak má tohle doděláš, postav tady tohle, to tak, dobrá. Construction complete. Tohle nevím, proč tady je crew quarters, ale construction vidíš, complete. Pak změníme. Se nám trošku vyhýbají ty šmejdi, takže vyčistíme tady ten spodek teďka. A pak půjdeme na ten vršek, to bude asi nejjednodušší construction complete. Způsob. Tak, my válčíme tady, pojďte sem vyčistit tady ten spodek.
Dobrá, tady se to staví, tady se to stavilo. Tak, defense grid a dej mi tady ještě disruption field. Ty můžeš jít stavět tady, to se mi líbí. Zase opět nějaký stavění, to je paráda, paráda, paráda. Au, fontána mládí, rekrut doktora. Groix, počkej, což je board of the they have given a unique opportunity to recruit widely acclaimed prominent name within the field of life extension. Here in Star Wars, final disorder, okay, recruit doctor, blah, blah, blah. Nemáme ho? Okay. Nemáme guvernéra jednoho s kriminalitou. Ty všechny stanice tady v základní soustavě mám upgradeovaný, vypadá, že... Ano. Ne. Tady mi hoď asi Offworld Trading Company, tady nic lepšího nebude. Že byl nějaký stížnosti z několika individuí ohledně dalšího financování toho doktora. Obvinil ho, že je podvodník a nyní vyžaduje povolení. OK, bla bla bla. A dobrý, ale dáme ti 500 kreditů. Myslím, že se našemu rozpočtu, náš rozpočet to asi tolik nezatíží. Tak, pojďte dál. Tady máme jednoho volného človíčka. Naval capacity, nebo teda naval capacity. Dáme administrativní kanceláře. Tak, my jsme se přesunuli teda sem, tady jsme to začali zabírat, to je krásný. Kolosus bude pracovat semhle, vykoupej tento svět. Tak, a my půjdeme sem. Tohle ta červí díra vede taky k našem, na naše území, což je super. To je hotovo, naval kapacita, to je krásný, asi mi dej jídlo. Ne? Edikt. Nevím, jestli to funguje i na ambice, ten edikt. Snad jo. Explosive weapon damage. Jo, proč ne? Tak, Essence of Rovgiri. Vyšetřování doktora Groika v rámci výzkumu Xhaxora vyneslo nějaké zajímavé výsledky, nejenom, že ten doktor výrazně přeháněl efekty toho séra, ale i zanedbal zmínit, že jsou pouze dočasné vedlejší efekty, avšak když je to nadužíváno to sérum, mohou být docela stále permanentní. Samotná esence byla extrahována ze žlázy nalezená v druhu, který je doma v systému Rovgedy, což je samozřejmě systém patřící Nharům Narského vysokého království. Ten vědec Xhaxor držel několik Narianů v kryostázích po měsíce, aby si zajistil dostatečný nebo potřebnou zásobu té esence. OK, diplomatické vztahy utrpí. Zrušte projekt a zadržte toho doktora. Hajzli jeden. Jak epizoda ze Star Treku, ty bláho tohle. Fontána mládí. Bohužel záhadný doktor Xhaxor nám proklouzl mezi prsty. Zanechal za sebou své nějaké jako zaměstnance a testovací subjekty. Nariané byli probuzeni a naštěstí nemají žádné vzpomínky toho, s čím si prošli. A Xhaxor je
pravděpodobně už na své cestě do nějakého vzdáleného systému pod jiným jménem a chystá další podvod. S trochou štěstí příště už takové štěstí mít nebude a budeme schopni ho chytit. Zneuctěná, řekněme, jako jeho zneuctění zaměstnanci byli zaslepeni jeho šarmem a bylo jim nabídnuto, aby se přidali do vědeckého nexusu, aby odčinili své chyby. Nemůžeme jim věřit, vítáme je, anebo nejsou to zrovna nejjasnější hvězdy v galaxii, nemůžeme jim věřit. Ten výzkum úplně jako nepotřebuju, soráč hoši. A spolehnutí na vás taky není, kdo ví, jaké velké, takže... Kdeže se bojuje? Jo, tady. Cool. Construction complete. Tady doděláme těle pár věcí ještě, jasně, to můžeme zavřít. Flotila, kde? Oh no, tady je můj kolosus, pozor. Doufám, že mi ho nezničej. Braňte nás, GDF síly. Construction complete. Oh no. Stihli jsme to. Ale zautočili mi na něj. No, tak Kolosus asi padne. Fuck. Fleet lost. Jesus, to bylo rychlý. Ty šmejde jeden. No, zničili jsme tu planetu. No, já potřebuji vědce ještě stejně, ale tady... tak to byla ztráta Kolosa, ty krásu. Já bych ho stejně nestihl asi to, on by se nestihl teleportovat, že jo, to je ten problém. Jako, ano, mohl jsem to zkusit, ale nestihli bychom to. Wait, what? Ježiš, já takhle, on se to odznačilo zase. Pojď sem, tak. To je to, oni se vždycky od někoho vezmou, ty jejich flotily, a dělají tu paseku. A tady potřebujeme tu základnu upgradeovat. Tak, to sem. No, dál nemůžeme, ale to potřebujeme zkoumat. Tak. No a můžu začít stavět novýho kolosa, protože tohle to byla kolosální kravina. Co se nestala? Ach jo. Tohle. Construction complete. Upgradeujte, tak. Jak jsme na tom časově také, časově jsme na tom zajímavě, zatím docela OK, tady uděláme takovou klasiku, to je jako pirátí fan. Tady uděláme jako klasiku zatím, pak upgradeujte tohle a to bude všechno, piráti jsou kde, tady, jako fakt. Tam se nevejde, že jo? Jasně, tak skoč sem a pak to přijď sem. Kolik máme naval kapacity? 100. Stovku. Takže, hele, využijeme asi loděnice tady, shipyard. Mega shipyard. Tam je 10 loděnic, takže mi stavte 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, to je 9 a jednu artinu navíc, to je 10 bitevních lodí na nás. Děkuji, děkuji, děkuji. To je habitat, že jo? To je habitat. Uh-huh. Ježus, kote, tady není tohle. Naval kapacity, děkuju. Defense grid, ano. Construction complete. A disruption field, yes. Co tady? Tady to je. Krásný. Tady? Tady to není.
upgradeuj a pak udělej naval kapacity, děkuju, tady nemáš příkazy, tak stav tohle. Mm-hmm. Tak co s těma planetami, já myslím, že můžu terraformovat, možná to jde nějak special s technologií, ale já nemám žádný technologií, co to je tohle zač? Ghost flotila, to jsou ty piráti, jo. Okay. Já nemám žádný jako technologie, jak to teďka aktuálně jakože zvrátit, jo, jako jak zařídit, abychom... Hele, oni je porazili už. Torquellové z 200 000 flotila, jakes. Pojďte si, tady je planeta, ok, tak na to dlabu. Tady co, tady jsou... Hele, jim se tam normálně... Ok, na... Ne, ve stanicích se jim spawnujou OK, ne planety, možná planety, ale stanice jim spawnujou nový flotily, teď jsme to viděli naživo. Takže pojďte sem. Cool. Možná v soustavách, kde je stanice a planeta. Možná to musí být kombinace, protože těch soustav oni mají hodně, že jo? Kde mají jenom stanice a ne ve všech se spawnujou. Dlouhověkost dáme. Hele, času až jsme toho nahráli dneska dost. Rozlezli jsme se za chvilku, máme čtvrt galaxie, za chvilku bude půl galaxie. Musíme dál pokračovat. Musíme dál dobývat. Jak je to silný tady? 7-8, ok. Musíme dál dobývat a bude to dobrý. Bude to dobrý, pro dnešek je to všechno. Mám moc díky za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Další díl, další část, další Stellaris bude v úterý o 19 na streamu twitch.tv/doktorz. Potržítko, tak přijďte se podívat, co bude dál. A to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali video. Dejte like, napište komentář, však to znáte, však víte. A uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.